Takže vážení přátelé, máme tady další tak trochu super zážitek. Vydupali jsme Sanremo až na ten nejvyšší kopec, co tady ve městě je. S krásnou vyhlídkou, krásně na moře. Tamhle vzadu se nám právě projíždí naše jachtička. Už pro nás jde do přístavu, zřejmě. Takže uvidíme, jestli nás vezme. Ahoj. Ahoj a zdravíme za Sanrema. Čau.